Dukly a nakonec je z toho v vozovkách jenom bod, jdeš proti Dukle asi. Tak myslím, že dneska to bylo 45 minut pro nás, 45 minut pro Duklu, druhý poločas jsme se bránili, možná to bylo ovlivnění tím, že jsme vedli 1-0, ale zároveň nám i docházely síly, ale zbývaly 4 minuty, takže zase je to škoda, na Spartě jsme vedli 2-0, dneska jsme vedli a zbýval kousek, no. Marku, vy teď poslední dobou se trošku trápíte střelecky, čím to? Šance jsou, to asi vidíte, v každém zápase mám aspoň jednu 100% šanci a nepadá mi to tam. Nevím co s tím, ale doufám, že to tam spadne ještě. Co jste si řekli třeba v kabině, že budete bránit, protože to pak vypadalo, že jste trošičku zalezli, ale je fakt, že Dukla potom začala trošku i hrát, protože v tom prvním poločase to nebylo asi úplně ono z jejich strany. Tak já myslím, že první poločas jsme se hodně vyždímali, že jsme jezdili a vytvořili jsme si tam i dost šancí na to, aby jsme vedli větším rozdílem a ve druhém poločase to bylo naopak, měli tam že tu týč, ale říkám, že to 87. nebo já nevím v kolikátý minutě a zase 1-1, no, mrzí nás to hrozně. A kdyby vám někdo před zápasem řekl bod s Duklou, tak byste byl třeba spokojený? Tak my chodíme do každého zápasu, že jdeme vyhrát a je to, já nevím, 13. remíza v této sezóně, už lepší by byla možná výhra, ale než dvě remízy, že jo, ale nedá se nic dělat, musíme bojovat dál. Zápasu pak ale už tím nic nespravím, no, myslím, že nevím, s námi, tak asi taky jsem, ale jsme se bránili a nevím, no. Podle vás byla to žlutá karta, nebo byl to faul na žlutou kartu? O tom já nerozhodujem. Asi bola, keď mi udal, tak asi bola, no. O tom nerozhodujem, to nemôžem povedať. Kajo, 13. remíza, to už je úplne neuvieřiteľný skoro. Je, no a ja si myslím, že dneska sme určite mohli bodovať naplno a mrzí nás to, no. Takto ku koncu zase dostať gól, to je špatne. Jak ste v tomhle chvíli blízko tý záchrane? Říkali ste, že kdybyste měli už 33 bodů, že už ste to tak měli propočítaný, byli ste k tomu blízko? To je pravda, no, boli sme tomu blízko, ale ešte stále musíme teraz bojovať, no. To si myslím, že 31 je málo a až pokým to nebude jedině teoretická šance, tak až potom budeme zachráněni. Dal jsi někdy důležitější gol, protože tenhle byl jako... Ten bol důležitý, ale kdyby byl vítězný, tak byl důležitější, si myslím. Ten tvůj první gol, tam ti to sedlo parádně. To je pravda, no, tak trenér vždycky hovorí, že keď nevystřelíme, nedáme gol, tak střelám. Tak je super. Tak já jsem nebyl úplně spokojený s naším výkonem v prvním poločase, kdy až jsme si teda vytvořili asi v zápase první gólovou šanci, kterou Zběněk pospěch neproměnil, tak nebyl jsem spokojený s naší přechodovou fází do útoku, ani s výkonem křídel hlavně, a se tolik nebezpeční jsme prostě dopředu nebyli, a i v té defenzivě jsme tam udělali některé chyby, který soupeř dokázal přetavit minimálně nebezpečné situace, takže to vedení domácích první půly asi bylo zasloužený. Udělali jsme změnu o půli a i ten výkon prostě druhý poločas náš šel hodně nahoru. Zlepšili jsme se v kombinaci, v držení míče, v pohybu. I si myslím, že jsme byli důraznější a za ten druhý poločas, s kterým jsem byl velice spokojený, tak si myslím, že to zasloužení bylo, nebo to vyrovnání bylo zasloužené a takovým logickým vyústěním toho našeho tlaku, takže ta spokojenost je taková napůl prostě, no, s tím prvním poločasem moc ne, s druhým ano, a ten výsledek asi si myslím, nebo to vaše vyrovnání, že bylo zasloužené. Děkuji panu Kozlovi. Pane Koměcký, asi i vy jste viděl ty rozdílné půle. Je to tak, jak to Luboš zhodnotil. My jsme do toho zápasu vstoupili s větší aktivitou, důrazem, takovou tou touhou to utkání zvládnout. Měli jsme tam kromě toho gólu ještě ze dvě takové dobré příležitosti, ale poločase nebo ve druhém poločase jsme od té se aktivní hry upustili. Samozřejmě do jaké míry to bylo tím, že se nám ta hra přestala dařit a do jaké míry to bylo tím zlepšení Dukly, to je samozřejmě na zvážení. V každém případě ale v té druhé poli už byla Dukla samozřejmě výrazně lepší kombinačně. Už prostě hrála to, co jak si poslední době hraje a to, co jí přineslo ty velmi dobré výsledky a postavení v tabulce. Takže souhlasím s tím, že to remíza je asi opravdu zasloužená. Já osobně musím říct, že samozřejmě
za tu pasivitu ve druhé půli jsme si to vítězství prostě jsme nemohli udržet. To prostě byla otázka času a bylo skoro jedno, jestli ten gol padne v 50., 60. nebo 90. minutě. Dukla za ní šla za tou remízou minimálně a určitě si ho zasloužila. Takže bereme bod, ono, já nevím, Dukla 11 remíz, mi 12, no, se to tak možná čekalo, že to takhle dopadne, ale musím říct, že obě mužstva chtěla hrát a chtěla vyhrát. To bylo vidět, že to neuspokojilo ten výsledek nakonec nikoho, ale znovu opakuju, vzhledem k průběhu zápasu, dělba budu zasloužila. Děkuji panu Komňovskému.